Ahojte, dneska tady mám další hru, dneska je to od Jacka a jmenuje se Little Cooperation. Je to pro děti od 2,5 až do 5 let. Je to velmi jednoduchá hra. Funguje tak, že vlastně děti ještě nesoutěží proti sobě, ale musí spolupracovat a buď teda všechny děti dohromady vyhrají, anebo všechny děti dohromady prohrají. Pojďme kouknout dovnitř, jak se to hraje. Jsou tady takhle pravidla, ale ty jsou v cizích jazycích, takže pro český pravidla, pokud se ta hra koupí v Česku, tak tady je takhle nalepený QR kód, kde se to teda dá jako přečíst, ale v podstatě není to velice potřeba. Je to tak snadný, že si pojďme ukázat, jak to vypadá. Uvnitř jsou takové 3 hrací desky. První je místo, kde si zvířátka šly chytat ryby, pak je tady most, a pak je tady iglu, kde ty zvířátka bydlí. Tak a teďka jsou tady takhle 4 zvířátka, jsou gumový a jsou jsou pěkný, musím říct. A i ten plast je takový jako příjemný, hrozně na omák. A myslím si, že třeba pro 2,5letý dítě, ono 2letý dítě, tak třeba to je takový jako ušiska na kousání, to je prostě paráda úplně, jo. Podívejte na to. Super, úplně to vidím, jak je to ožužlaný. A vůbec bych se nebála, že vám to třeba budou dávat do pusy, protože to zvířátko už je dostatečně velký na to, aby to dítě to vlastně jako nezvládlo spolknout. Takže za mě jako super. A tak, jak to teďka je. Takže zvířátka se vydali na lov ryb a jenomže se oteplilo a potřebují se dostat zpátky domů přes most, kde jsou takovýhle pilíře. Teď máme kostku a na té kostce jsou 3 varianty, buď je tam iglu, nebo je tam most, anebo jsou tam právě tyhle jako ledové kostky, tyhle pilíře, které rozstávají. No, tak si to zahrajeme, jo? Takže teďka házíme iglu. Nemůžeme udělat nic, protože zvířátka pro to, aby mohli do iglu, tak musí nejdřív stát na tom mostě. Jo, takže nic. Hraje jako další hráč. Tak, můžeme dát zvířátko na most. Zase na most. Tak a teď nám padly kostky, takže takhle se nám dostala jedna ta kostka. V okamžiku, kdy se rozstaví všechny, tam myslím 6, a ty zvířátka nebudou v iglu, tak všechny děti prohrají. Jo? Takže všechny 4 zvířátka se musí dostat do toho iglu přes ten most. Na most, to mám štěstí, většinou to funguje tak, když jsme to jako hráli, že je to teda jako tak, jo. Dneska teda vypadám, že mám spíš štěstí, že už mám všechny zvířátka jako na mostě. A že by to jako mohli teoreticky zvládnout, pokud nám padne dostatek iglu. Aha, tak máme první iglu. Ale většinou to funguje tak, že to fakt jako tak, že prostě ty kostky, teď máme štěstí, že ty kostky vlastně se roztajou dřív, než dokonce několikrát jsme jako prohráli v té hře, jo? Že opravdu ty kostky, je to prostě o náhodě. Jo? Když hodíte spoustu těch ledových kostek a vytaháte to, tak prostě je to hned. No. My jsme na začátku hodili hodně toho mostu, takže tak a máme poslední iglu, poslední zvířátko, tak a vyhráli jsme. Jo, a už jsme doma všechny v iglu. Velmi jednoduchý.